nechal odezinfikovaný ruce. Takže, už je to oficiální. Do Čech jsme nestihli přijet, protože před 8 minutami začala platit povinná karanténa pro všechny, kdo se vrací z rizikových zemí, což je Německo. My jsme teďka v Pokingu, na cestě domů, akorát to právě teď skončilo, až už jsme na cestě do Kostelnu zase zpátky. Hurá! Čau lidi, vítáme vás u dalšího videa, opět s Kubrtem. Čau. My jsme se rozhodli, že se nebudeme zabývat teď úplně chytrou domácností, ale vzhledem k situaci ve světě se podíváme na to, jak probíhá běžný den v Německu v období této nákazy koronavirem. Taky bychom vám chtěli podotknout, že se jedná jenom o video, který vás chceme informovat. Protože nás se týká hodně z těch omezení, které jsou v Čechách a na hranicích a podobně, takže z toho bude takový jenom informativní sestřih, možná pro pobavení trošku ohledně tady těch dní našich prvních, kdy jsme se to dozvěděli vlastně. No my hlavně nepodceníme tu situaci, jelikož jsme jezdili na nějaký místa, kde už se to šířilo, tak jsme se rozhodli, že nebudeme jezdit domů, když máme tu možnost, máme papíry, máme všechno, že nás pustí přes hranice, pustí nás i zpátky. Aby jsme nejezdili přes hranice sem a tam a zbytečně nešířili ten virus, nebo prostě nezvyšovali riziko té nákazy mezi lidi, který známe, a i aby jsme se my třeba nenakazili, i naopak, aby se nenakazili ostatní od nás, kdyby jsme náhodou byli my nakažený a nevěděli o tom. Jinak my jsme jako zdraví, cítíme se v pohodě, nemáme žádný jako zdravotní problémy, takže zatím si myslíme, že v pohodě, ale člověk nikdy neví. No, každopádně chceme poděkovat všem zdravotníkům, sestřičkám, doktorům, pošťákům, policistům, pošťákům, pošťačkám samozřejmě, lékárníkům i vlastně prodavačům v potravinách v těch ostatních v obchodech, které zůstaly otevřený, hasičům a podobně, za to, že vlastně obětavě dělají tu práci jejich, i když jsou vlastně vystavení tomu nebezpečí úplně nejvíc. Takže toho my si ceníme a taky si ceníme hlavně těch lidí, kteří projevili tu solidaritu v Čechách a šijou ty roušky pro sebe, pro ostatní, dováží to i do nemocnic a na pohotovosti a podobně, kde je toho nedostatek a to je určitě velice záslužná činnost a to, tady ta solidarita je podle mě jedna z mála věcí, která je taková příjemná na té situaci, co teď je ve světě. A samozřejmě se omlouváme za nekvalitní nějaký záběry, který vidíte ve videu. No, něco je točený pod mě totiž, něco je točený, kde foukal vítr, nemáme žádný externí mikrofon zatím, nemáme ani žádné přisvícení kamery a někdy by to ani nebylo možný. A proto jsou ty záběry takový, že tam třeba vlastně není vůbec nic, krom nějaký silnice, ale tam zase je důležitý to, co říkáme a my jsme se snažili to sestříhat do nějaký dílky ucházející a do nějakého jako formátu, kde vám sdělíme aspoň nějaký užitečný informace a to zbytečný prostě tam není. Takže to je asi od nás zatím všechno. Užijte si video a hlavně vám přejeme hodně zdraví v těchto těžkých časech. Tak čau lidi, vítám vás z Německa. V době karantény pro lidi pracující se z Německa, takže jsme tu museli zůstat. A jsme tady uvězněni a musíme tady pracovat, aby jsme mohli vydělávat prachy a posílat je těm, který je doma vydělávat nemůžou. Budeme blbnout pravděpodobně asi tak měsíc, no. Nemůžeme do Čech. Když se vrátíme, půjdeme 14 dní do karantény. A vrátit se nemůžeme, pač nemáme stavu 50 km daleko, ale asi 62. No. Takže musíme být tady a dělat, že něco děláme. Jelikož jsme do této doby vždycky jezdili na víkendy domů, kde jsme si vyprali a podobně, tak teď jsme samozřejmě museli přijmout opatření, aby jsme to mohli vydržet i přes víkend non-stop. Počítáme s tím, že tak měsíc, takže jsme si sehnali i pračku dokonce zadarmo, docela slušnou. Se můžete teď podívat i na sestřih videa, kdy jsme ji stěhovali do bytu a my jsme se s ní tady trápili, aby jsme ji dali dohromady a přivedli do nějakého funkčního stavu. Takže konečně vezeme pračku, jak vidíte tam vzadu. Krásná pračka, co? To budeme mít doma. Bohužel domů se asi nedostaneme, takže si ji domů neodveze. Jednou jo, už možná nebude fungovat. Jedeme v Renaultu. Jedeme do kosovárnu nabít. Jedeme si zapojíme pračku. Zapojíme pračku a dáme do ní ocet a zapneme. Budeme mít octový oblečení, jako to nikdo ještě nemá. To teda. Tak to můžeme navít do akvadoku, jako.
No, můžete s těma, těma kuličkama, pepře a takový. Možná tam můžeme nechat nějakou okurku, to vypadne ty hadice. No pozor, jako. Žensky si to dávají na ksichtu, no, tak proč ne do pračky? Láko to okurek? Ne, já myslím tu okurku. Pleťová maska. Zdravíme do České republiky. Přátelé, dneska je první den. Nebo vlastně ne první den ještě, ale od dnešní půlnoci už by jsme se nedostali zpátky do Německa a kdybychom se dostali dneska z Německa, tak musíme být 14 dní v karanténě. Ačkoliv jsme sice v Německu v rizikové oblasti, ale nejsme v oblasti, který se vyskytuje nějaký případ koronaviru. Takže jsme na tom vlastně líp, než kdybychom byli kdykoliv v Čechách, teoreticky. A stejně bychom museli do karantény. Ale my musíme vydělat peníze a posílat to rodinkám, aby jsme měli na placení všech možných poplatků, takže nám nezbývá nic jiného, než zůstat tady a dělat, že něco děláme. To nám tady bude chybět. Český pivo. My máme novou pračku, starou, kterou jsme dostali. Krásně, aspoň z téhle strany čistá. Potřebujeme tady na vývářku vyvařit tady ty gumy všechny, tady ten humus, co tu je. Humusnej. Takže druhý pokus, jak se dostat přes hranice. On tomu asi opravdu věří. Já jsem hodně naivní člověk. Že se tam dostane. My se tam se dostaneme, ve pohodě. Zpátky to bude. No, my se pokusíme natočit, jak to jakoby probíhá na těch hranicích. No lidi, prostě musíme to vyzkoušet, máme potvrzení, jsme bezpečně do 100 km od hranic. Jsme kousek před Pasovem teďko, jedeme radši kolem dálnice, aby jsme jeli přes tu kontrolu, kde Němci hlídají uprchlíky, protože by teďko mohli hlídat i neuprchlíky a my jsme zase taky uprchlíci. My jsme tam jakoby vyčnívali, protože asi tam nemáme moc cizinců teď. V tuhle chvíli se všichni zdržou hlavně ve svých zemích. Takže nám by mohli jako způsobovat nějaký zbytečný kontroly, protože jsme tam byli opravdu jako, hele Češi, co tu dělají, to nesmí, jo. Takže proto to radši objíždíme, aby jsme se vyhli kontrolám. A musíme dojet pro brikety, protože v Čechách zavřeli obchody a když musíme ještě do krámu tady do Bauhausu uklidu, protože tady se funguje, jako by se nic nedělo. Musíme do Bauhausu a koupit brikety, aspoň co uveze. Já musím říct, že v Německu se nedá koupit toaleťák. Jo. Toaleťák je prodaný. Kdybych to někdy někam střihal, dej to video, tak vám sem dá fotku z regálu z Müllera, z obchodu, to je jako drogerka, obrovská. A tam opravdu nebyl ani jeden. Tak na to koukám, tam mi přijdou ty ulice, tady docela prázdný. Nikdo. Tak je sobota. Všichni spí, včera byl na kalbě. Ne? To nenatáčí, není Čech. Pravá, levá. Tak kolik Čechů tady asi bude, co? Ale zavříno, to je normálně si kuriťák předtím hlídá vstup. V době krize u nás. Včera, kde je všechno zavřený, tak tady krásně. Je po chodníku? Jedeš po chodníku. Je krásně všechno otevřený. Jo. Tady není vůbec místo na zaparkování, je to úplně narváno. No, všichni nakupujou. Jsme tu. Takže, my už se blížíme k hranicím. Tady začíná pršet, pěkně nusný počasí, tady co u nás na bytě. Svítilo sluníčko, bylo krásně teplo. Jako si můžeme říct v klidu, že přituhuje. Jsme viděli policejní hlídku, takovou tu civilní mapě. Zastavovali tam Poláky, který vypadali, že jeli směrem z Čech. Že podle nařízení vlády vlastně Poláci můžou opustit Českou republiku. Takže přijeli do Německa a tady je hned prolifrovali, jestli nemají něco. Asi zřejmě. A zatím žádného Čecha jsme ještě tady koutě nepotkali. Jsou samý Němci. No, zatím nikdo nejel směrem z Čech do Německa. Když jsme nevěděli jedinýho Čecha. Takže uvidíme, jak se to vyvrbí. Hele, obtávka jedničková, to bývají Češi. A česká paní, za ní Pražák, Bavorák je.
Takže... Takže to jsou první dva. První dva. Hurá! Který jsme tady potkali před hranicema. No, ale my pojedeme stejně někdy pozdě večer, takže to asi bude úplně jinak zase všechno. Vidíme, no. Co to vyvrbí. Domů nás pustí, tejs. Karantény my si můžeme myslet, že nemusíme, takže nemusíme volat doktorovi, protože máme potvrzení o tom, že tady pracujeme a to se na nás vlastně nestahuje to pravidlo do té karantény, protože máme tu výjimku tady si opatření. Jinak ta silnice neobvykle prázdná, no, normálně tady provoz. Takže střídačka, jdeme na odpočívadle kousek před hranicem a strážným. Zdravě? Ne. Ty vole, jsi rozpál spíš sám, vole. Taky vidíte krásně prázdní silnice, kde normálně tady musíme předjíždět hromadu kamionů a hromadu aut, jinak by se tady jeli 60. Tady je to prázdný, normálně tady to vypadá mrtvý, stejně nehořeš nikde. Dáme pralesík. Dáme na tu silnici. No, Danček. A jel? No, tady byli někde u hranic, ne? Tady jsou baráčky. Na poslední baráky německý. A tam už vidíme dálnic přechod, kde vidím postavený stany červený. Hele, ale kolona, absolutně žádná, já si myslím, že ani večer nebude. Ano, kolona není, protože podle mě už jsou všichni ty, co měli odjet, jsou v Česku. No a pojedou až pondělí. A pojedou až pondělí nebo v neděli večer. A teď už tam vidím policajty, hasiče. Kde si to jsou hasiči? Tady taxikář čeká to, takovou uprchlíka může vzít. Mám hroušky, mají respirátory. Den. Dobrý den, papíry máte? Máme, jo. Může... Zeptám se, můžeme dneska zpátky, není to omezený na týdnu, jakoby. Zatím jo. Jo, no my právě radši bychom jeli jako dneska. Dobrý, jo, zatím se může. Jo, no, díky, díky, super, naschle. To pána můžeme rovnou jít zase zpátky, že se s tím nebudeme nějak zabývat. Když řek zatím jo, ale proto tím spíš my musíme jít dneska, kde nám se změnilo, ať máme čas nějak reakovat. A tady mám lék proti koronaviru. To musím teď povinně vypít aspoň půlku. No, ty vole, zpátky bereme celý a s horečkou. Tak, zase za pár hodin se uvidíme v tomhle autě na natáčení videa, jak jedeme zpátky do Němec. Tak čau. Čau. Nemám energeťák, dej mi energeťák, dej mi můj energeťák, ty jsi dostal starosta, ztratil, co? Tak to ne, panáčku, to vystupuješ a jedeš vlakem, který nejezdí. Začíná mít nějaký nervy, přátelé, jestli my jako dojedeme skrz ty hranice, projedeme nebo ne. Ale papíry máme, měli bysme, no, to zmáknout. A lidi do KFC hromadně vůbec si neuvědomují to, že všichni tomu člověku zaplatí těma penězma, na který šahají. Všichni, kteří mají peněžence v kapse doma, přenesou ty bacily na to jednoho člověka, který je u toho okýnka, který obslouží X aut, který si zase přendávají ty peníze vevnitř. A je to horší, než kdyby si koupili jídlo v Tesku, zaplatili, vydezinfikovali si ruce, dovezli jídlo, omyli ho a uvařili si sami. Všichni radši jedou a nechají si to jídlo ošahat od někoho cizího, který šahá na ty prachy. To je strašný tady to. Já s tím nesouhlasím a zahajuju protest, takže? A to ne, a to ne. Teď se jdeme podívat, jestli je otevřená lékárna tady, abysme tam... Tady je Globus, kdyby se... Počkej, nevidím tam, vidíš tam? Tam otevřeno nebo zavřeno? Já to nevidím. Otevřeno? Zavřeno. A to, tam se svítí. Takže tam zkusíme dojít. Já myslím, že jsme to snad dorazili časově, nevím kolik je teda. To já taky ne. Hm, na 9. Jak to funguje, no? Takže my jsme byli v tom Globusu, kde lékárna má jenom do 8 hodin.
takže jsme samozřejmě se tam nedostali, ale zašli jsme do Globusu přímo dovnitř, do obchodu, aby jsme zjistili, jestli tam mají dezinfekci na ruce. Tam chlapík, co tam zásoboval, tak říkal, že je vyprodaná, žádnou jsme tam nenašli. Pak jsme hledali dezinfekční mejdlo, nebo nějaký to mejdlo na ruce, jakože s přísadou dezinfekční. To tam taky neměli. A ještě k tomu nefungoval terminál na platebním, tam na tý auto, kde je tý ruční pokladně, tý samoobslužení. Takže jsme koupili jednu voňavku a zajíc. A tady běhá zajíc, ne? Ježiš Krista. No, koupili jsme voňavku a jedeme na hranice, no. Jsme kousek před Volarama. Kousek, ale asi 10 km. Zatím všechno jako normálka, až na to, že tady fakt vůbec nikdo nejezdí. Teď projelo auto a předtím stálo jedno auto na čtyřplikách jenom kraje. A jinak tady je úplně mrtvo. Což je takový fakt divný pocit. Budeme tam zase asi jediný na těch hranicích, to vypadá. No jestli nás pustí vůbec. Jestli nás vůbec pustí, jo. Už nás pustí, což budeme zase natáčet, ten přes, takže to zase uslyšíte. Jak to probíhá, když se jede s povolením do práce do Německa, jakoby. Jediný problém je ten, že jedeme v sobotu večer a v neděli se v Německu nesmí pracovat, takže to je takový jako pochybný a my budeme se možná vysvětlovat, že tam máme byt a že jdeme v pondělí do práce, ale nechceme prostě trávit zbytečně čas někde, kde bychom mohli někoho nakazit případně, nebo někdo nás a tak, takže prostě jedeme na byt, kde jsme jenom tří vlastně. V takový karanténě, jakoby. No. A pak jedeme jenom na stavbu, kde zase jsme jenom sami a takže tak. Je to asi všechno a slyšíme se zase před hranicema. Tak čau. Čau. Takže lidi, přiblížíme k hranicím. Jenom tamhle za zatáčkou už to přijde. No, jenom držte. Jsme jediný, kdo jede do Německa teď. Asi od té doby, co nastoupila tahle směna na benzínku. A už pro nás jdou. No, už nás to ví. Rozběh, rozsvěť. Dobrý den. Dobrý. Do práce chlapě, jo? Prosím? Do práce hrát. Jo. No máme ubytování. Jdeme radši dneska, kdyby se něco změnilo. Pás. Kdo má pas? Tak to řidičák. Řidičák stačí, ne? Dobrý, děkuji. Jo. Dobrý. Tady, čanka. Tak jo, tak děkujem. Díky, nashledané. Ještě bych najásal, ještě nás můžou zastavit tady ty německý na kontrole. Znáči jdeme fakt blbou hodinu, to nejde. Ale my jsme projeli zatím, takže všechno zatím dobrý. Oni nás pustit musí z zákona podle mě, takže se jenom ptali z vědavosti spíš, proč jdeme v sobotu do práce, ale dobrý. Tak jsme čekali samozřejmě tuto otázku. Tak přátelé, tady nevidíte pasal. Se právě teď nacházíme a z toho lze usoudit, že nás nikdo další nezdržoval, nechytil a tudíž to vypadá, že zdárně dojedeme do cíle a provedeme úspěšně zásobování naší odloučené jednotky působící v Německu. Vezeme si to ale tě. Nejdůležitější věc. Takže my se přihlásíme zase až na bytě, no, až nanosíme to úplný auto věcí zase nahoru. Že to nás hrozně baví pořád dokola. Ano.
Teď snad to druhý, to třetí? No už jako třetí jsem. Je to víkend. Říkal nejedu. Minimálně do čtvrtka. Ha, to chci vidět. No. Takový jsem do Čech z Věcma. No tak to vám. Ale do jakého čtvrtka? Co? Do jakého čtvrtka? Ještě nevím. Ale minimálně do tohohle čtvrtka. To někam jedem. Pokud nepřijde nějaký nařízení další, to se jako nemožný, že si trapéde ve tomu. A zvěženou Němci. Mám hlad. Mám velký hlad. Tak a hledáme Čechy. Aby jsme to upřesnili, já hledám Češky. Je to jedno. Já jsem vlastenec. A to jsem v Německu. V době krize. Tady teda se jako v Německu vůbec nic neděje, nebo aspoň mi to jako nepociťuje, všechno normálně funguje. Akorát nemají toaleťák a dezinfekční prostředky. Na ruce. No, vidíte dálnice ucpaný, lidí mrak, tamhle člověk z Regensburgu třeba, tady je odpasová, tamhle z Mnichova, takže tady jezdí jako normálně dálky lidí furt, jako by se nechomelilo. A uvidíme no, jestli chytneme nějaký virus. A tudy jsem minulé, vej. Teď tady jedeme poprvý. Kudy? Kudy? No to mi jasný, jsme minuli tam tudy. No a teď jedeme z druhé strany. A proč jenom z druhé strany? Protože minule to bylo rychlejší. No to koukám, jak je to rychlejší. Počkej, minule to bylo rychlejší, a když tam je tudy jeden poprvý. Ale, minule jsme na druhou stranu. Jo. Prostě lidi vidíte, že my tady momentálně projíždíme okolí Mnichova. A tady normálně lidi chodí na procházky, do obchodů, parkoviště plný. Nikdo se tady jako netrápí s nějakým omezením nebo tak. Všichni si prostě dělají, co chtějí. Pár keců, který stejně nikdo použijí. Pak to se dál záběr mít.